Takže chlapi, zdravím. Mám tu chill. Takého většího jedného. To ten by mohl mít také, já nevím. Já myslím, že Z5 by mohl též mít. Z5 kubíků, akorát, že tady nevím, z druhé strany potom tam asi nedošáhnu nijak. Tak budu to muset tam nějak se postavit a nějak to tam čárnout. No. A kdyby se mi tak podařilo ho poslat tady do těch míst někde, no. Je tam pořád fučí tak doleva, že? Tak se dívu po tom směru tak na nějakých, já nevím, 10 hodin. 9-10 hodin fučí. No, ale chtěl bych dať tak tam, ať to má po směru jara na tahání. Ještě Jaroušek asi tady jede pro dřevo, tak si to za tím nachystám. Thank you.
tak nevím, co jsem stihl natočit. Kurník šopa. Ale spadl. No spadl jako, to jo, spadnul. Ale myslím, spadl víc asi doprava, jak jsem říkal. No, ten je taky vyšší, ten nedořez, ale kurník šopa, tam jsem to tak odoukal, jenom jak se z druhé strany, nevadí, nebo vadí. Není to ono, ale tak. Nežertuj. Je kusinka. Musíme ho zkusit potáhnout v délce, to je ta první kulatina, aby se okulila tam do rástoky důle. Kdybych to rozřezal, tak zkusit to potáhnout. Tak jsme to teď tahali z juru. Jo. Ještě tu je nějaká krkožna ořezaná. Výborně, Slávku. Hop, ousa. Co klade? Ach, na kolách to asi nepůjde. No přece, ještě větší půlka je důle, takže to váží ještě na tu prdel tam. Ale jak zapne lano, jdu bokem, kdyby nám to švíhlo, něco prdlo, a nejsou ve směru. Nějakou žabku po čele nedostanu. To by tak chybělo ještě. Op! Piča! A už jsem dostal, kurva. No. Tak. Chlapi, teď jste to viděli. Lano v prdeli. Jak jsem to říkal přesně. Ano, v prdeli, já jsem dostal tady kurva řetazem po čele. Jo. Piča. Kurva, ještě, že mám ten kakáč na té palici. Ty vole. Ani. Ani zuby cvakly, kurva. Co? Tak jsem dostal... Dobré je to. Dobré. Jsem dostal po čumáku. Pojď. Přistál mě na hlavě.